Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 17, 29, 52, 61, 34, 41, 75, 69, 19, 47, 65, 38, 49, 10, 8, 3, 32, 27, 76 a číslo 77. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 9, 6, 5, 5 a 8. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.